Modní navrhářka Zuzana Kubíčková. Zuzi, ahoj. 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 Když jsi před 10 lety začínala se svou značkou, tak jaká byla tehdy modní scéna? No, tehdy byla modní scéna, řekla bych, na tom o něco hůř než dnes. Řekla bych, že nebylo tolik příležitostí pro mladé návrháře nebo vůbec pro návrháře. A vlastně díky tomu, že sociální sítě ještě nebyly tolik rozšířené, tak vlastně řekla bych, že nebyly tolik vidět třeba mladí tvůrci. Což dneska vůbec neplatí a jsem ráda, že to tak je. Mm-hmm. Ty jsi to vlastně už odpověděla na tu druhou otázku, ale jaká je teda dnes česká moda, jaký k ní ty máš vztah? No, podle mě je jako jednoznačně jako výborná zpráva to, že řekla bych, že každý zákazník si najde v dnešní době to své, ať už se to týče nějaké estetiky nebo čehokoliv. Takže vlastně ta tvorba je docela rozmanitá a je dobrý, že ta nabídka je veliká a že si všichni mohou vybrat. Mm-hmm. Myslím, že se ten náš národ nadechne teda zase té módy, když se dlouhá léta samozřejmě dobře vědělo, že ten průmysl tady byl docela jako ve zdecimovaném stavu. Tak jak myslíš? Myslíš, že ta česká móda ještě povstane a bude opravdu světová? Nevím, jestli ta otázka vůbec takhle jako se dá postavit, nebo nedokážu na ní úplně odpovědět. Ale myslím si, že vlastně naší takovou schopností je tvořit určitě jednoznačně a spousta tvůrců je velmi schopných, ale nevím, jestli se dá mluvit o nějaké světové úrovni, protože vlastně třeba ty modní velmoce nad námi mají obrovský náskok, ať už v tom, že historicky nebyla jejich tvorba a průmysl nějak ohrožen nebo přerušen, takže řekla bych spíš, že u nás je to ta cesta těch malých studií, malých ateliérů, malých salonů, individuální tvorby a vlastně to je i to, co děláme my, že se věnujeme individuálním zakázkám a v tom si myslím, že nám to jde. Zuzi, ty ses nikdy nevzdala takové té ryzí ženskosti, krajky, hedvábí, to jsou tvé poznávací materiály. Nelákalo tě někdy utéct k té dnes tak trendy unisexové módě? Řekla bych, že mě to mohlo lákat. Určitě jsem nad tím přemýšlela a samozřejmě jako všichni ty tendence vnímám, ale je mi jasné, že to není moje cesta, že to není můj prostě, není to moje náplň a není to můj rukopis a ani vlastně nedokážu říct, jestli jsem toho schopná. Ovšem na druhou stranu nemám ráda nějaká černobílá označení nebo vyhranění, takže možná je úplně všechno třeba jednou. Co tebe konkrétně baví nejvíc na tom být ženou? Baví mě právě to oblíkání a ten rituál, vlastně, když třeba je příležitost, je čas, že se můžu jako chystat se vším všudy, což není moc často, na to nebývá v běžném denním rozvrhu čas. A samozřejmě, když nad tím takhle teďka přemýšlím, jakmile mluvím, tak to může dělat vlastně kdokoliv, mělo tady i muži, že jo. Aha. Takže vlastně u mě úplně ty ženské věci prostě pro mě jsou chystání se, zdobení se, ale může to být klidně i pánská záležitost. Ty jsi ve své poslední couture kolekci ženy opět oblekla do korzetu, ne poprvé teda, ale tam mi to přišlo docela výrazné. Proč jsi ho vrátila do tady ten jako kousek, který podle mě často byl spojený s nějakým jako svazováním toho ženského těla? A ženy se od něj osvobodily, že jo, i se to tak jako říkalo jednou dobu. Tak proč jsi vrátila korzet do šatníku emancipované ženy 21. století? No asi protože utekl nějaký čas a v dnešní době vlastně si opravdu můžeme dělat a nosit, co chceme. A mě vlastně baví nad těmi oděvy přemýšlet tak, že chci-li docílit nějaké určité siluety, tak k tomu mám ty prostředky, nebo můžeme to vytvořit a vlastně
Třeba pro mě korzet je taková přesně ryze dámská záležitost, ryze dámský prvek, který dokáže vlastně tu postavu vytvarovat a pro mě třeba osobně to není žádným jako omezením. Pro mě jsou třeba omezení někde úplně jinde, ale to fyzické vlastně pohodlí, když je lehce potlačeno, tak si myslím, že se to dá krásně vydržet. Samozřejmě to není pro každého, ale v té kolekci vlastně šlo hlavně o prezentaci nějaké estetiky nebo o nějakou jako vytouženou siluetu, kterou jsem musela docílit právě tady díky korzetům nebo ospí. Takže to mě baví a je to vlastně taky zajímavá kategorie v krejčovině, korzety. A mimochodem teda vidím teď poslední dobou, že se objevují mnohem častěji a řekla bych, že se tak trošku jako vracejí do našich šatníků. Uhum. Řekla bych to úplně stejně. Taky je vidím docela víc a víc. Zajímalo by mě, co je podle tebe takový ten jako nejvíc power kousek v šatníku, jestli je to ten korzet nebo úplně nějaký jiný a jestli ty sama ho nosíš. Korzet nosím. Myslím si, že je to docela pohodlné, teda. Když je na míru dělaný a opravdu správně anatomicky vypracovaný. No a power kousek, no zase se trošku vyhnu té odpovědi, protože já to vnímám fakt tak, že každá žena je jiná a každá má ten power kousek trošku jiný. Pro někoho to může být parádní sako, prostě, které jako třeba s výraznými rameny, štíhlým pasem, které opravdu jako zdůrazňuje tu sílu. Pro někoho to můžou být krásné černé šaty s dekoltem nebo červené. Může to být kousek, který vlastně jakéhokoliv střihu, ale má výraznou barvu a k té nositelce sedí. Takže vlastně jo, ten kus nemusí být. Tohle jediné je správně, ale prostě záleží na té ženě. Jaké ženy tě v životě nejvíc ovlivnily? No, tak kromě vlastní rodiny, že jo, tak to je pochopitelné, protože každý člověk je nejvíce formován v dětství, tak samozřejmě ženy v mé rodině to byly, pak ať už dobře nebo špatně, to byly učitelky pedagožky ve školách a pak samozřejmě spousta inspirativních žen, které jsem potkala ve svém životě a každá mi svou osobností něco předala. Vážím si toho a vlastně člověk to přijímá tak nějak jako přirozeně, ani nad tím nepřemýšlí, ale myslím si, že takových žen je spousta. Máš nějakou konkrétní mentorku nebo někoho, kdo tě opravdu posunul? Asi neumím říct přesně tohle. Jakou nejlepší radu od jiné ženy si dostala? Asi to bylo to, že člověk by měl dbát na to, aby vlastně se k ostatním choval vždycky férově, spravedlivě a vlastně je to takový ten klasický pro mě citát, prostě chovej se k ostatním tak, jak chceš, aby se chovali oni k tobě, tak na to vždycky vzpomínám. A dostala jsi od někoho konkrétního, nebo to neseš v sobě? Dostala jsem od konkrétního, ale tak nebudu to říkat. V čem obecně vidíš ženskou sílu? No, abych se přiznala, já úplně neumím být, nebo takhle, nevnímám tady ty ženské jako síly, jako něco, co je ryze ženského. Já to vlastně spíš cítím jako takovou jako lidskou sílu. A to jsou docela filozofické otázky. Takže síla je v tom, když člověk prostě i přesto třeba, že ne všechno je v životě jednoduché, tak vydrží, otřepe se a jde dál. To si myslím, že je hlavní. A v čem jsi fakt dobrá? Čím jsem dobrá?
Ježišmarja, tak to nevím, no tak v čem jsem dobrá? Tak já si myslím, že jsem právě dobrá v tom, že jsem strašný optimista, že všechno vidím jako že má dobrý konec nebo prostě nějak dobře dopadne a myslím si, že to je i taková moje jako takový můj motor, že vlastně nevnímám nikdy nic velmi jako fatálně nebo nějak tragicky a to si myslím, že mi hodně pomáhá. Aha. My jsme kategorie v Elle Women Awards vybírali podle hodnot a cností značky Elle. Mm-hmm. Starobylé značky vlastně, založené v roce 1945 ve Francii. Jaké hodnoty jsou ale pro tebe nejzásadnější? Tak určitě to je jako laskavost, čestnost, empatie, vlastně mít rád druhé lidi, umět naslouchat a vlastně, no nevím, co dál už. Myslím, že je hodně hodnot. Mohlo stačit.